Atraktivní lokality na Karlovarsku a Sokolovsku přivítali o prvním červnovém víkendu 14 tříčlenných skupin záchranářů ze všech krajů České republiky. Mezi místy, kde si záchranáři cvičili danou situaci, bylo i kulturní a společenské středisko v Chodově a volnočasový areál Bílá voda. V chodovském kinosále zachraňovali mladou dívku při simulované projekci filmu. Úkolem záchranářů bylo dívku vhodným způsobem ošetřit a určit její diagnózu. Na tomto místě, stejně tak jako na všech ostatních, se vystřídalo všech 14 záchranářských týmů. Na Bílé vodě byl záchranářům předveden SOS Point. Vyzkoušeli si projet těžkodostupný terén s pomocí hasičské čtyřkolky a neméně zajímavou zkušeností byl také pobyt na plně vysunutém hasičském žebříku. V neděli popolední byla akce zakončena slavnostní spanilou jízdou všech 14 vozidel rychlé zdravotnické pomoci za doprovodu Policie České republiky z Březové u Karlových Varů.